Když za váma přijde takhle Adam a Eva, kdy vlastně dojdete k tomu, mm. že každý má jiný, tedy ty očekávání, mm, jinou tu optiku, třeba mm. to jinak, jaký je teda ten proces? Je to zvědomit si, že vlastně oba potřebujeme to samé, akorát mm -hmm. si to nedáváme najevo? Nebo mm -hmm. jaký, dá se říct, že je tam nějaký krok číslo jedna? No, to první, první wow, který nastává velmi často v té terapii, Aha. Teď my vlastně potřebujeme to tež, máme potřebu blízkosti, jenom jí vlastně máme přes jiný ten jazyk, přes jiný očekávání. Jo? A to je první wow. Jo? Je to sklidňující. Není to rozdělující. Jo? Takže to je, to je fajn. Jo? Něco jiného, když jeden řekne, no já potřebuju blízkost, a ten druhý řekne, já potřebuju svobodu. To je těžší oříšek, protože to jsou vlastně jako polaritní, Jo? Nemůžu, být, nemůžu, vytvořit blízkost, když ten druhý vlastně chce svobodu, která ještě má být, že já u ní nebudu. Jo? Takže pak je to spíš téma vlastně, jak pracovat s odlišnostmi. Jo? A to je pro mnoho lidí vlastně jako nový, protože mají vnitřně stereotyp, že vztah má být místo, kde vedle mě žije člověk, který je minimálně podobný, nebo je tady vlastně, aby sítil moje potřeby. Mm. A, to je, a tenhle stereotyp, je brutální mýtus vlastně. Jo. No jo, jenže já ho mám v sobě a on šéfuje. Je mi jedno, co já si myslím a že teda intelektově pochopím, že bych to chtěl. Je, prostě tenhle ten stereotyp mě znova povede do toho, že vlastně proč mi to nedáváš. Jo. A tak se otvírají debaty, otvírají se dialogy o tom. Najednou se zjistí, že ty dialogy už probíhaly před lety, ale že byly hodně zraňující, že byly obsaženy odmítnutím, manipulacema, výčitkama, vyhrožováním. A tak se to zavřelo a roky, to tam, roky se třeba o tom ty partneři ne, nebavili. A najednou vlastně jsou v párové terapii v nějakém procesu, kde postupně vlastně vytváříme bezpečnou atmosféru a oni znova můžou vyjevit, že touží po tomhle, že jejich potřeba je tohle a že dlouhou dobu se cítí vlastně vedle svého nejmilovanějšího člověka odmítaný. Že to, po čem nejvíc touží v tom vztahu, nemůžou mít a najednou si uvědomují, že proto jsou nespolupracující, proto jsou doma tak radši vyčerpaný, proto venku hýří radostí a doma vlastně jsou takový pasivní. Nebo dokonce vlastně proč jsou tak najednou naštvaný? Jo? Proč s dětma je to OK? A tam je tvořivost? A když máme vymyslet něco my spolu, tak jsem pasivní. Jo, jako, to je toto zajímavé, vlastně, co se začne objevovat, vlastně, když se zkoumá, jak, jak je to tam s těma potřebama, které dlouhou dobu jsou frustrovaný. Takže jako párový terapeut spíš otvíráme v té terapii nějaký prostor a ty nejodvážnější do toho jdou a otvírají to a mluví o tom. A to, že o tom mluví, tak vlastně si můžou poprvé vlastně uvolňovat, můžu cítit přijetí a, může, a, když se to dobře daří, tak se můžeme dostat až do fáze vlastně jako hledání. Chcete spolu teda být i přes tyhle ty nejsilnější prožitky? Chcete vzájemně se obohatit? Chcete růst ve směru druhého? Jo? To znamená, já se nevzdám svojí potřeby. Jo? Já zůstanu a budu ti říkat furt, že mám tuhle potřebu ale já se budu snažit jako pracovat i s tvojí potřebou, protože tě mám rád a záleží mi, aby si se mnou měla tak hezký zážitky přesto to nejsilnější, co potřebuješ. A já to budu potřebovat taky. A když se najdou dva, který vlastně se nevzdají svojí potřeby a pomáhají jí partnerovi porozumět a pracujeme a rosteme a zajímáme se, co to je ta potřeba toho druhého, tak je vidět, že to je najednou vlastně že ta zahrada začíná jako růst a být tam květiny a být tam plody a, a, a začne to bavit, ty dva.